Rovnou na začátek bych řekla, že zelení nejsou ti, kteří prosadili tu současnou podobu Green Dealu. Tu Dobre. současnou po, sou, podobu uh, prosadila uh, ta současná uh, komise. Uh, my bereme ty problémy těch zemědělců vážně. A je potřeba dívat se na to, co jsou reální problémy, kterým zemědělci čelí a co jsou ty jako populistické témata, který vytahují politici, kteří na tom chtějí profitovat. Ten Green Deal měl zajistit to, že budou spokojení zemědělci, budeme mít dobrý lokální potraviny na našem stole. A to se nestalo. A jeden z těch zásadních problémů je způsob nastavení současných dotací. Ty dotace jsou teď nastaveny tak, že z nich profitují velmi výrazně velký agropodniky, jako třeba podnik, má Andrej Babiš a na ty malý a střední zemědělce se tolik peněz, který by potřebovali, nedostává. A to je za nás ten hlavní problém. A přijde mi to obzvlášť smutný, když máme u vlády vládu, která se stavěla jako vláda, která výrazně chce omezit vliv Andreje Babiše a neudělala to, co nám dovoluje Evropská unie. A to je zastropovat ty výše dotací tak, aby po nich nesahali hlavně ti velký agro, agroprůmyslníci.